No další téma, kterému tu otevřeme prostor, je nebezpečí kyberprostoru, poplašné zprávy a dezinformace. Ze střední průmyslové školy a vyšší odborné školy Volině jsem dnes zavítala Anna Stýblová, která se za několik málo chvil chopí slova. Takže Aničko, pojď k nám. Dobrý den, tak já vás tady všechny dneska vítám. Já se jmenuji Anna Stýblová a přijela jsem dneska z průmyslové školy ve Volině. A ještě než začnu, tak bych měla takový úvod, že dneska jsem četla takový článek na internetu před chvílí. A to, že v okolí krajského úřadu byla viděna podezřelá osoba, která je hledaná v souvislosti s krádeží v poslední době v Českých Budějovicích. Proto bych vás tímto chtěla upozornit, abyste si dali pozor na svoje věci a na sebe po celý zbytek dne. A v případu, že uvidíte něco podezřelého, tak to okamžitě hlaste. Děkuju. Tak a teď už mojí prezentaci. Tak, v dnešní době jsme doslova obklopeni informacemi a já hnedka na úvod musím říct, že to, co jsem před chvílí řekla, byla dezinformace. Doufám, že jsem vás moc nevyděsila. Takže v dnešní době, kdy jsme obklopeni informacemi ze všech stran, tak je snadné vlastně přijít na jakýkoliv informace, to kdekoliv. Většinou na internetu, na Instagramu, na různých sociálních sítích, ale i na zprávách, co se týče třeba Google nebo kdekoliv. Otázkou však někdy zůstává, jestli jsou ty informace pravé a zdali pak se jim dá doopravdy věřit. Někdy se to dá jednoduše ověřit, někdy taky ne. A proto se o všech informacích je potřeba se přesvědčovat, než je budeme předtím veřejně sdílet a někomu posílat, protože jakákoliv informace, kterou veřejně budeme sdílet, může pak přesdílet statisíce lidí a ta informace, která původně nebyla ani pravdivá, může vyvolat neuvěřitelnou paniku. Co se týče s pokrokem moderních technologií, tak moderní technologie jako takové mají velký dopad. Velký dopad na šíření všelijakých různých věcí. A prostě spousta lidí i přesto všechno nemá sebe menší tušení, o co se vlastně doopravdy jedná. Někteří lidi vlastně stále netuší, že něco takového může přijít a netuší, co se v takovémhle případě má vlastně vůbec dělat, protože se s tím dodneska třeba nesetkali. Proto si myslím, že je potřeba, aby se o tom mluvilo třeba i ve školách, nebo aby se to dostalo více do povědomí, protože spousta lidí prostě neví, jak se zachovat, neví, jak jednat a spousty různých informací třeba v daný moment jsou schopni přeposlat a pak následně prostě ty informace můžou být katastrofální. Ničivé důsledky to může mít především v případě, kdy přepošleme různou zprávu a třeba díky tomu přijdeme o určitý obnos peněz. Stalo se to několikrát prostě. A stává se to hlavně třeba mladým dětem, který nejsou seznámeni s tím, co vlastně se může stát, anebo naopak starým lidem, který vlastně netuší, o co vlastně jde. A celý tento proces vede k tomu, že většina lidí přijde o nějaký obnos peněz a většinou už se nic neprošetří, peníze zpátky nedostanou a policie většinou taky nic nevyřeší, protože na internetu je všechno anonymní a většinou, co na tom internetu prostě se dá skrýt. Takže spousta lidí, co nám ty peníze třeba odcizí tou dobou, může být už na cestě někam do úplně jiného státu a stíhání za to nikdy nebudou. Takže si myslím, že je potřeba, aby se o tom mluvit. A nebezpečí v kyberprostoru jako takovém neustále přibývá. Protože sociálních sítí a všeho neustále přibývá a v průběhu dalších let to rozhodně lepší nebude. Vzhledem k tomu, že prostě všeho je čím dál víc. Jedním z hlavních problémů bych uvedla jako příklad kyberšikanu, která je velkým problémem. A ve spoustě případech, když třeba někdo sdílí naše fotky a my o tom třeba ani nevíme a ty fotky se pak stanou veřejnýma a my tam třeba nevypadáme moc dobře a všichni se nám za to smějou, tak nikomu by se to nelíbilo, kdyby se to někomu z nás stalo. A ty fotky třeba nikdy nezmizí. I když to prostě ten dotyčný smaže a policie to nějak prošetří, tak ty fotky nakonec nikdy nezmizí. Vždycky to někde zůstane a vždycky to nakonec vypluje na povrch. Takže proto je potřeba o tom mluvit, je potřeba to řešit, je potřeba ve školách uvádět, kam se obrátit, když se něco takového stane. A hlavně je potřeba prostě, aby se to dostalo do popředí. Samotná dezinformace třeba vede k tomu, že třeba v době covidu, kdy nebyly vůbec žádné informace o nějakých tématech a nikdo vlastně nevěděl, co se pořádně děje, tak to vedlo k různým dezinformacím. K různým věcem, který prostě nikdo nevěděl, jaké opatření zrovna platí, co zrovna platí.
jak to bude do budoucna a všichni měli vlastně strach, co bude dál. Takže když se někde rozšířilo, že ten, kdo se nakazí covidem, zemře, tak někteří lidi tomu doopravdy věřili a přestali chodit úplně ven a vlastně zůstali doma po celou covidovou dobu. Nechali si věci dovážet a všechno řešili online, když to tak šlo řešit. A pak když covid skončil, tak to vedlo k různým úzkostem a k tomu, že prostě měli strach do té společnosti zpátky jít. Jenom kvůli tomu, že se rozšířila dezinformace, že ten, kdo je nakažený covidem, umře. Takže vlastně celkově dezinformace a tyhle věci dokážou ve lidech vyvolat neuvěřitelnou paniku. A dokážou lidi neuvěřitelně znepokojit. Prostě základní symbolem těchto všech poplašných zpráv je, že se většinou šíří buď médií, nebo třeba i ale pomocí televize, proto je potřeba i to, co je v televizi, nemusí být vždycky všechno pravda. Je potřeba se všechno ověřovat, zjišťovat, kontrolovat, než něčemu doopravdy budeme věřit. A právě tady tyhle ty věci se nejvíc rozmohly v pandemiích, kdy prostě lidi jsou prostě ve strachu a v panice, co vlastně doopravdy přijde a nikdo vlastně neví, co doopravdy přijde. Takže se tady ty informace díky tomu stávají spoustě lidem věrohodnějším a ty lidi doopravdy těm informacím začnou věřit. Takže tak. A celkově bych řekla, že závažnost tohohle problému bude v následujících letech jenom větší. Všechno vlastně bude to jenom přibývat a s moderníma technologiemi se to bude jenom zhoršovat, proto si myslím, že by se to mělo dostat do popředí. A proto si myslím, že by si každý měl opravdu ověřit, co platí a co neplatí. Teďka, když se podíváte pod stůl, tak zjistíte, že tam nic není. Neměli byste věřit všemu, co kdo vám kdo řekne. Děkuju. Děkujeme Anice, která je ze 4. ročníku.